Hezký den, vážení přátelé. Vítejte na webu životbezhranic.cz. Dnes se budeme bavit o osobní odpovědnosti. Získáte 7 typů pro osobní odpovědnost, jež vám umožní dosáhnout svých snů. Osobní odpovědnost vás přiručuje k úspěchu, cokoliv to pro vás znamená. Bez převzetí osobní odpovědnosti jen těžko dosáhnete svých snů, cílů, vize, poslání a jen těžko naplníte svůj život smyslem. Proč je nutná zrovna osobní odpovědnost? Je to jednoduché. Osobní odpovědnost je nezbytným základním životním postojem či přístupem všech úspěšných lidí, protože umožní, aby se stalo možným vše, o čem jen dokážou snít. Převzetí osobní odpovědnosti znamená, že se člověk nevymlouvá a nedívá se kolem sebe, kdo by mohl zaskočit, ale sám se stará o to, aby uskutečnil změny, o které usiluje, a posunul se v životě z místa, kde momentálně je, na místo, kam chce jít. A to bez ohledu na jeho současnou situaci, nebo na jeho současné výsledky, okolnosti, vzdělání nebo cokoliv jiného. Převezmete-li i vy osobní odpovědnost, uvědomíte si totiž velmi záhy to, že se o posun ve svém životě musíte postarat vy sami, protože prostě stejně není nikdo jiný, kdo by mohl místo vás uskutečnit vaše sny. Je to vaše osobní odpovědnost, jestliže své sny a cíle míníte vážně a opravdu jich chcete dosáhnout. Proto je dobrý nápad převzít osobní odpovědnost, vytyčit si cíle, dát si dohromady plán cesty a podstoupit nezbytné kroky a aktivitu, které k naplnění tohoto plánu a cíle vedou. V článku se tedy podíváme na 7 kroků, jež vám pomohou převzít větší osobní odpovědnost. Vaše odpovědnost je udělat nezbytné změny. Abyste mohli dosáhnout toho, po čem opravdu upřímně toužíte, tak bude potřeba udělat určité změny. A často jsou tyto změny spojeny nejen s tím, že budete něco tvořit a dělat vně sebe sama ve vnějším světě. Tyto změny jsou často nezbytně nutné udělat uvnitř nás samotných. Ve skutečnosti toužit po vnějších změnách bez toho, abyste zapracovali na rozvoji sebe sama a přát si, aby tyto vnější změny byly trvalého rázu, je tak trochu bláhové. Protože jak uvnitř, tak vně, jak nahoře, tak i dole. Což je jeden z hermetických zákonů, jež byly objeveny na smaragdové desce už 350 let před naším letopočtem. Přesto i dnes se někteří lidé snaží dosáhnout vnějších změn ve svém životě bez toho, aby se paralelně s tím snažili zapracovat sama na sobě, na svém mentálním vybavení. Očistili své podvědomí od nefunkčních programů či vzorců a přesvědčení. Nechtějí měnit sebe sama, ale přesto by chtěli dosáhnout změn v životě. A rapidně tak snižují pravděpodobnost, že se jim svých snů a cílů povede dosáhnout. Jenže chtít něco získat bez toho, abychom něco dali výměnou, většinou nefunguje. Na druhou stranu, pak, když dáme energii a práci do změny sebe sama, svého mentálního nastavení, rozvoje osobnosti a dovedností, automaticky se tím přesuneme z pozice, kdy v něco doufáme a něco potřebujeme, tedy taháme za kratší čas provázku a dostaneme se tím do pozice, kdy přirozeně můžeme obdržet a získat pozice síly. Slibte sama sobě a převezměte odpovědnost za to, že se začnete rozvíjet a stanete se takovým člověkem, který může dosáhnout svých snů, cílů, ambicí a tužeb. Vaše odpovědnosti je udělat nezbytné změny. Vaše odpovědnosti je udělat ty změny, které potřebujete udělat, aby se stali takovým člověkem, jež svých snů může dosáhnout. Protože popravdě, všichni mají nějaké sny, všichni si něco přejí. V tom není nic výjimečného ani zázračného. Existuje však jen zlomek těch, kteří převezmou osobní odpovědnost a sami sebe dostanou či klidně dotlačí k tomu, aby svých snů dosáhli. Existuje jen málo těch, kteří jsou ochotní zapracovat sama na sobě, vyrůst, zlepšit se a rozvinout své myšlení a moudrost. Rozhodněte se, převezměte svou vlastní osobní odpovědnost nad svým rozvojem osobnosti a mějte v tomto směru výhodu. Jestliže vás zajímá odpovědnost osobní dohloubky a chcete získat 7 typů, jak svou osobní odpovědnost rozšířit a zvýšit, klikněte na odkaz níže pod tímto videem a přečtěte si celý článek. Uvidíme se na druhé straně. Přeji vám hezký den.